Nevelkou kapličku zde denně potkávají stovky lidí. Kdo však přišel v neděli 4. července ve 3 hodiny odpoledne, mohl být svědkem významné události. Letos o pouti o svatém Prokopovi 4. července byla požehnána socha svaté Barbory ve stejnojmenné kapli, které každý Třebíčák říká Barborka. Kaple byla také letos krásně opravena v péči města Třebíče a socha, která byla požehnána, je vlastně kopií původní sochy, která se zde nacházela mnoho let a pak díky různému vandalismu byla uschována. Je to určitě krásné místo, kde se kaple Barborka nachází. Je zde výhled nejenom na baziliku, ale na celé město Třebíč. A myslím, že také můžeme i díky tomu přidat tady svatou Barborku, nebo Barboru, jako patronku tady našeho města, jako tu, která tady zhlíží z tohoto místa a určitě se za každého z nás přimlouvá. Nacházíme se v kapli svaté Barbory a asi stojí za to si o této světici něco málo říci. Skutečně to bude něco málo, protože patří mezi světce či světice, jejichž kult je hodně rozšířen v Evropě, ale o jejím životě toho mnoho nevíme. Jsou různé legendy a zřejmě žila někdy 2., 3., 4. století. Často bývá zobrazována, to stojí za to si připomenout, s rozmanitými atributy, z nich některý bývá kalich, a nebo také věž, kterou máme také na soše, která má tak pro zajímavost 3 okna. Když byste se na tu sochu podívali zblízka a z toho boku, tak ji uvidíte právě jako připomínka trojediného boha. Jinak také bývá znázorňována s knihou, s mečem, a nebo také bývá zobrazována spolu s dalšími 13 takzvanými pomocníky, těch 14 pomocníků, jejich kult je hodně rozšířen, hlavně v německy mluvících zemích. A také svatá Barbora je patronkou horníků, sedláků, architektů, stavebních dělníků, pokrývačů, zedníků, slévačů zvonů, kovářů, kameníků, tesařů, hrobníků, zvoníků, kuchařů, řezníků, dívek, zajatců, dělostřelectva, hasičů, umírajících a bývá vzývána za dobrou smrt, proti ohni, nebezpečí při bouřce, proti moru a všem horečnatým onemocněním a také jako pomocnice v nouzi.